Strana 60, cvičení 2, přečteme si zadání: vypočítejte. 1 čtvrtina z 12, aha, rovná se 12, děleno 4. Jo, zjišťuji 1 čtvrtinu, takže dělím 4, rovná se 3. 1 šestina z 12, takže těch stejných 12, ale už dělím 6, protože chci šestinu. To se rovná 2. Tak. Jedna čtvrtina z 24. Tak já těch 24 musím rozdělit na čtyři stejné části. 24 děleno 4 rovná se 6. Jedna osmina z 32. 32 rozděluji na 8 stejných částí, to je 4. 1 osmina z 32 rovná se 4. Tak a teď mi Teď mi napovídejte. Třetina z dvanácti. Tak, jo. Dvanáct děleno třema rovná se čtyři. Jedna třetina z dvanácti jsou čtyři. Jedna pětina z dvaceti pěti. Dvacet pět děleno pěti rovná se pět. Díváme se na řešení 3, 2, 6, 4. Dobře, a tady ty příklady zkusíte sami. Na chvíli si přerušte video a počítejte. Máme? Tak, polovina z 12. 12 děleno dvěma rovná se 6, jo? pětina z 250, 250 děleno 5, takže 25 děleno 5, 5, 0 k tomu 50. Tak šestina z 36, 36 děleno 6 je rovná se 6, hu, 10 tisíc a já z toho mám desetinu, co dělám, když to je jenom o nulu níž, když dělím 10, ubírám jednu nulu, takže to je tisíc. Tak, řešení. Máme 6,50. Jo, výborně. Tak, dokázali jste tuhle stránku vypočítat? Bezvadný, tak jste udělali další krok k dovednosti výpočtu části z celků.